Ahoj, já jsem Káťa ze sekáče Moje skříň a dneska se s vámi budu zkoušet všechny šaty ze svého šatníku. Pokud ještě stále hledáte ty dokonalé šaty na léto a nemůžete je najít a nemáte vlastně ani představu o tom, jak by měly vypadat, doufám, že vám tohle video poslouží jako malá inspirace. Ještě než vám ukážu první šaty, chtěla bych vás poprosit o sledování mého kanálu, protože i když vy si nevšimnete žádné změny, mě to ohromně pomůže a moje videa tak uvidí více lidí. Také jsem si říkala, že by bylo super jako součást videa spočítat, kolik z mých šatů je ze second handu nebo výběrového second handu a kolik z nich mám koupené přímo z obchodu jako nové. První šaty, které vám chci ukázat, jsou ty, co mám teď právě na sobě. Jsou to šaty od značky Neo-Noir. Nevím, jestli to čtu správně, ale všechno, když tak budete mít napsané dole v popisku, tak se když tak mrkněte. Jsou čistě bavlněné, mají krásné balónové rukávy a jsou ve velikosti L. Mají volný áčkový střih, jsou vzdušné a suprové na léto. Jako druhou tu mám tuhle nádhernou růžovou kostku. Jsou to šaty z Manga ve velikosti XS. Šaty jsou ze 100% bavlny, jsou v délce midi a mají vzadu zip. Jako druhé tu mám tyhle lněné šaty ze Zary ve velikosti L, které jsem si ale stáhla více v pase, aby mi lépe seděly. Jsou v mini délce a mají krásné balonkové rukávy a jsou na knoflíčky. Další tu mám šaty podobného střihu, tyhle jsou ale bílé a jsou ze 100% bavlny od značky Japna ve velikosti L. Jsou na knoflíčky a mají vepředu kapsičky. Jako další tu mám tyhle džínové krtečkové šaty od značky FNF, které jsou ze 100% bavlny a mám je ve velikosti S. Jsou na knoflíčky a mají vepředu také dvě kapsičky. Další na řadě jsou tyhle mini šaty od značky Pull&Bear ve velikosti M. Tohle je jeden opravdu z mála kousků, který je z polyesteru a udržel se v mojí skříni. Další tu mám tyto béžové lněné šaty od značky Gap ve velikosti S, které jsou na knoflíčky, mají kapsičky a jsou v midi délce. Tyhle jste určitě už mohli vidět v mých dřívějších videích. Tohle jsou nejnovější šaty, které jsem přidala do své kolekce šatů. Jsou to tyhle krásné oranžové midi šaty z knoflíčky. Já už jsem dlouho toužila po šatech v tady té barvě, ale nemohla jsem pořád najít ty správné. Mají vzadu žabičky, jsou od značky New Look a je to len a bavlna, takže super na léto. Jako další vám chci ukázat tyhle krásné lněné krémové šaty ze Zary ve velikosti XS. Jestli se nepletu a dobře si pamatuju, tak tyhle šaty byly můj první lněný kousek, který jsem do své skříně přidala. Další tu mám tyhle mini šaty ze Zary ve velikosti XS se zvířecím vzorem. Jsou ze 100% viskózy, mají kapsy a jsou na knoflíčky. Další tu mám tyhle pruhované maxi šaty ze směsi lnu a bavlny od značky MBMM. Nejsem si úplně jistá, jak se značka čte, ale má to všechno napsané, když tak dole v popisku. Mají v pasu pásek, jsou celé na knoflíčky, dřevěné knoflíčky. Mají moc příjemný materiál a jsou super na léto. Jako další vám chci ukázat tyhle bílé bavlněné šaty od značky Trendyo, které mám ve velikosti 42, ale sedí snad úplně na každou velikost, což je super. Mají v pase pásek, balónové třičtvrteční rukávy a jsou celé na knoflíčky v délce midi. Mají počívku, takže nejsou průhledné a jsou super pohodlné. Jako další tu mám moji verzi letních malých černých šatů, které jsou od značky Pieces ve velikosti M. Jsou ze 100% bavlny, mají kapsy a v pase pásek. Jako další tu mám, jestli se nepletu, moje jediné zavinovací šaty v nádherné smaragdově zelené barvičce. Jsou od značky Edited, velikost M a jsou v délce midi a je to 100% viskóza.
Jako další tu mám tyhle lněné šaty z Manga ve velikosti S, které už jste určitě mohli vidět ve více mých starších videích. Mají na straně knoflíčky, jsou v délce midi a mají krásný hranatý výstřih. Jako další kousek tu mám tyhle hnědozelené mini šaty ze Zary ve velikosti M, které jsou z Manchesteru, ze 100% bavlny, takže spíše je to jarní a podzimní kousek než letní. Mají kapsy a jsou celé na knoflíčky. Tohle jsou bílé šaty volného áčkového střihu z volánky od značky Edited ve velikosti S. Mají nádherné krajkové detaily. Jsou vepředu na knoflíčky, ne teda v celé délce. Mají balónové rukávky a jsou ze 100% bavlny. Jako další tu mám tyhle basic černé žebrované midi šaty, které jsou úplé a super stretchové. Jsou od značky Edited ve velikosti XS. Mají nastavitelná ramínka a takové patentíky, které ale jsou jenom na ozdobu. A jsou ze 100% viskózy. Jako další tu mám tyhle krémové žebrované šaty z lehkého úpletu od značky Nu In, kterou vůbec neznám, ve velikosti XS. Jsou ze 75% z bavlny, v délce midi a jsou super pohodlné. Jako poslední tu mám tyhle proužkaté zelenkavé šaty od značky, kterou zase neumím přečíst a neznám ji, ale budete ji mít dole v popisku, ve velikosti M. Mají nastavitelná ramínka, na zádech žabičky, jsou v délce midi, vepředu mají kapsičky a jsou celé na knoflíky. Tak to jsou všechny šaty z mojí skříně. Doufám, že jsem na žádné nezapomněla. Co se týče toho číselného skóre, které jsou ze second handu a které jsou z normálních obchodů koupené jako nové, tak je to 15 šatů pro second handy z 20 a 5 šatů pro normální obchody, což si myslím, že je docela pěkné číslo. Já moc děkuju, že jste na video klikli a doufám, že jste si ho užili. Snad se i nechali inspirovat při hledání vašich ideálních letních šatů. Mějte krásný den.